Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Dneska se podíváme na balíčkovou bitvu od Stanley Cup typu. Stanley Cup typ, takzvané SCT, je projekt od Daniela Duška, kterého už jste u nás mohli několikrát vidět a byl tady s ním o celém projektu i rozhovor, určitě na to mrkněte. Nicméně se jedná o typovací web sc-typ.cz, kde můžete typovat na jednotlivé soutěže. Web teďka prochází přestavbou a od ledna by měl fungovat naplno s tím, že už můžete na webu fungovat teď. Balíčková bitva už je to s pořadovým číslem 4. Mohli jste už tedy vidět 3, kterých jsme se zúčastnili a já vlastně pomáhám s natáčením a jsem i zároveň rozhodčí této bitvy. O co vlastně jde? Vezme se box nebo balíčky určité série, koupíte si pozici, za který získáte jeden balíček a s tím vyrazíte do bitvy proti dalším sběratelům. Dnes tu máme box Apex Series 1 2022-23. A minule jsme dvakrát rozbalovali Series 2 z loňského ročníku. Princip je takový, že se proti sobě postaví dva sběratelé nebo jejich balíčky a podle obsahu vždycky ten vítěz postupuje dále. V této bitvě je fajn, že si necháváte obsah balíčku, pokud prohrajete. Pokud vyhrajete, obsah balíčku jde dál a vy získáváte další balíček v dalším kole. A celkem je k dispozici 12 pozic, ze kterých vznikne 6 lidí, ti se utkají mezi sebou v pavouku a z toho vzniknou 3 pozice. Tyto 3 pozice se utkají všechny 3 mezi sebou a vzniknou 2 finalisté, kteří si to rozdají o obsah celého boxu mimo ty balíčky, které vypadly. Tento model je fajn v tom, že získáte aspoň obsah jednoho balíčku, pokud prohrajete, pokud vyhrajete, získáte ty nejlepší karty z celého boxu. Pokud jste se v tom zamotali nebo tomu nerozumíte z mého výkladu, nezoufejte, mrkneme se na rychlý sestřih toho, jak tahle balíčková bitva probíhala a dám vám odkaz nebo vás odkáže i na finále, které můžete vidět na YouTube kanálu přímo sctyp.cz. Máme tu tedy box Series 1 2022-23, který jste mohli vidět otvírat u nás na kanále a otvírání bylo velice příjemné a myslím si, že stejně dopadla i bitva. Samozřejmě největším lákadlem jsou opět nováčkovské Young Guns, kde může být Matt Baldy, Owen Power nebo Matty Beniers a podobně. K tomu tam máme kanvasky, různé parálky, spoustu pěkných inzertů, takže v každém balíčku je něco, o to lépe by se mělo rozhodovat. Jdeme se podívat na sestřih ze samotné bitvy. Tak, krásně dobrý den, vážení. Máme tu další balíčkovou bitvu, tenkrát číslo 4. Vítám vás Denny alias Omerta na kanále u Matěje na Absolute Card Collector. V jeho studiu a samozřejmě vítá vás SCT, Stanley Cup tip. Honza Fučík 2 pozice, Martin Schoř 2 pozice, Zbyněk Filipi 3 pozice, Petr Sever 1, tady Matěj si vzal 1 a zbytek jde za mnou. Tak, rozhodíme si je. Tak, od minula jsem to maličko upravil, abyste viděli i vlastně tu celý ten toho pavouka, jak kdo s kým bude soutěžit, bojovat a jak bude postupovat, či nepostupovat. No, takže rozlosováno máme, rozděláme balíčky a označíme je. A to máme třeba, tady to ještě stále vidět. Jo, ještě to je vidět. No, mrkneme na to. A co tu máme? První dvojice. Jan Fučík se svojí první pozicí a Martin Schoř se svojí druhou pozicí a máme tu balíčky číslo 16 a 15. Takže já si, pokud dovolíš, si opět zase mu ty horší, hořejší, ne horší. Takže tu 16. A hodně štěstí, vážení. Jdeme na to. Tak, mrknem, aby jsme to ukazovali na kameru pěkně. Connor Brown na řadovce, Ryan Sutter, John Merrill a první Young Guns, Trey Fix Volansky. Tak, jelikož Columbus nějak moc nesleduju, tak opravdu nevím, jestli tenhle chlapík hraje. No, tam je dobrý jako Ken Jones, Young Guns, ale...
obránce, ne, mám takový tušení. Damon Severson, Pius Sutter, Eric Johnson a Alex Killorn. Balíček číslo 15. Kreider, Bestian, Denis Gurionov a insert Freestylers. No, hezký insert. A Sandor Barkov, to není v každém boxu, takže si myslím, že dobrá trefa. Helibak, Drieger a Šestěrkin brankáři. No, sice Jangantská, ale tady bych asi... Tady 82, tuším, nebo možná i více. Jednak 82, takže... Tady asi není co řešit. Na tři boxy. Myslím si, že kdyby tady byl nějaký třeba Matt Boldy, tak asi tak bude rozhodnuto, ale... Takže Honza Fučík je svojí první pozicí, bohužel... Získává aspoň Jangantskou. Získává Jangantskou. Tady Barkov postupuje. A Barkov nám postupuje. Takže uvidíme, jestli bude šťastná třináctka. Nebo nejhorší školní známka dneska vyhraje. To je nějaký nabitej balíček. Jdeme na to. Anton Forsberg, Colton Parayko, Alex Tuck, nebo Tach, JT Comfer a copak to je portrét Johnny Goodrow, Owen Tippett, Rasmus Anderson a Mason Marchment. Tak, pětka, Bouvillier, Carlson, Lucas Raymond, Podkozlin a tohle vypadá na debut dates insert Morisaida, Cam Talbot, Spencer Knight a Sergachev. Tady rozhoduje asi blištivá karta. No, jsou to srovnatelné inserty, asi to debut dates mi přijde trošičku lepší. A je to vlastně sophomore karta Sidera, ale jako nebude to moc velký rozdíl. No? Nebude moc velký rozdíl. Já se pro jistotu podívám, nerad bych u někomu uškodil. Tady se mi zdá, je to nějaký gold. Jo, vypadá, no. Vypadá. To bude. Je zlatá. Jsou to takový dost stříbrné, jsem si říkal, no. No, takže zlatá verze, ta má... Pardon, to jsem taky přehlíl. Jo, je to vidět v tom logu, ta ražba je zlatá. Ta ražba je, když si člověk srovná tady na kameru, tak je vidět, že ta ražba je ukážu to pěkně na tom, tak ta ražba je zlatá u toho Zajdra. Takže o něco málo lepší verze, bohužel Honzo, kdyby to bylo na stejno, nechám tě jít dál, ale tato karta je o něco málo hodnotnější, takže tady do finále a Johnny. Ty získáváš svého Johnnyho. Tak, Justin Falk, Alexander Wenberg, Joel Eriksson Ek, Debut Days a Trevor Zegras. A tady je Já to hnedka ukážu. Charlie Coyle. Ještě tady máme checklist. Robertson a Šestěrkin. Takže dvě. Trošku zajímavější karta. Frederic Goodrow a JT Miller. A ještě jednou teda... Tady je opravdu vidět, že ten Zajdr je zlatá verze. Verheigi, Ristolainen, Barkov a taky Trevor Zegras, rookie retrospektiv. Zegras proti Zegrasovi, Jesper Bratt, Nylander, Drysdale a Barbašev. To je teda checklist, jestli na něj se dá malinko, ale... Bych asi nevěděl, to je stejně řadovka. To nebude zase tak moc. Dobře,
Podíváme se. Že i poměr vkládání a i cena bude stejná. Ale je možné, že ty retrospektivy jsou... Podíváme se na to. Teď to je... Debut days je 1:16 a roky retrospektiv je 1:20. Takže tohle je vzácnější. Je to vzácnější. Máme stejný hráče, takže bych asi moc neváhal. Ne? Takže v pořádku. Necháme, prochází teda do finále Petr Severin. Balíčky číslo 8 a 4. 4. Připravím, jak taková ta ženská, co vytahala vždycky ty kuličky z toho, z nějakého losování. Jo, myslíš Matesa nebo něco takového. A dneska jsme to, že na to točí. Tak, Mario Ferraro. Chandler Stephenson, Mats Zuccarello, Anton Lundell a tady první superstar a Tage Thompson. Já se teďka opravdu stává superstar. Stává, už tohleto sezónu už 2-6 bodový večery má za sebou, ne? Jeden určitě, myslím, že na začátku sezóny taky tam něco měl. Nebo jsem si upřečil, že to má v kariéře, a já myslím, že tenhle rok už. Kasperi Kapanen, Tyler Toffoli a... Elvis. Tak. Gabriel Landeskog. Braden Point. Miro Heiskanen. DJ Oshie. A Kanvaska. Jonathan Huberdeau. Tim Stützle. Boone Jenner. A Jamie Oleksiak. Tady asi superstar. Pošleme. Asi jo, když teda tom se mi tak válí. Asi jo. Takže já vezmu 20. První. Tak, Daniel Sprong, Matt Grzlik, Checklist, Barkov a Brain Point. A tady máme Center of Attention a Dylan Larkin. K tomu Joki Harju, Durzi a Kyle Irvington a Carter Hart. V druhém balíčku je Jacob Truba, Jens Ulmark, Richard Demko, Ryan Gans, Ben Meyers z Colorado. Schifferberg, Favre, Wieger a Francouz. Je to asi jasné. Tady asi půjde ta Janganská. Jdeme na to. 11. Tady. Tak, co tam má Matěj? Alex Kerfoot, Alex Newhook, Morgan Barron a Young Guns Kaden Korczak. Doufám, že bude stačit. K tomu Jake Allen, Brad Marchand, Connor Murphy a Mike Hoffman. Casey Middlestead, Trevor Moore, Milan Lucic, Kevin Hayes, Superstar, Timmy Panarin, Nico Hischier, Jens Höglander a Drake Peterson. No, no to asi superstar stačit nebude na Young Guns, i když Korczak. Korczak asi nebude superstar. Korczak. No, co se dá, no, uvidíme. Nikdy neříkej nikdy, že? Nikdy neříkej nikdy, přesně tak. V dalším kole se setkají Martin Schoř spolu se mnou, Petr Severin, Martin Schoř, Biněk Filipy, proti Matějovi. Tak, tady jsme si označili balíčky, které si rozlosujeme. Martin Schoř proti mně. Tak Marty, máš tam dvě pozice, tak jednu bys mi mohl nechat, ne? Jdeme na to. Kyle Palmieri, Alexander Teixeira, Jesper Fast, Brandon Gallagher a Dazlerka Jake Ettinger. To je velice slušné jméno. Teď nevím, jestli to je základní. To je to základní.
Hakampa, Anthony Manta a Pavel Bučněvič. Furt jenom jedna na box. Tak mi vytáhni toho Boldyho. Takže Theodor, Sireli, Artem Zub, Jean Kuroli a bohužel portrét Mitche Marnera. Ten stačit nebude. Schmaltz, Meyer a Johansen. Takže Marty, gratulujeme. Postupuješ. Balíčky 10 a 7. Sony Milano, Viktor Olofsson, Nikolaj Ehlers a tady máme Center of Attention Trevor Zegras. Třetí insert Zegrasa v jednom boxu. To není špatný box, ne? Brandon Tanev, Jonas Brodin, Jonathan Dahlen a Robin Lehner. Takový box bych bral i já sám pro sebe. Zajímavka, Donato, Roman Jossi a tady máme Defense Mechanism Charlie McEvoy, Filip Hronek, Heigl, Gensel a Ovečkin. No, zase si myslím něco vyrovnanýho. Celkem vyrovnaný, no. Na hráče bych jel asi po Zegrasovi. Defense Mechanism 1:14. Center of Attention 1:16, no. Myslím si, že ten Zegras je lepší teda. Osobně, ale... Asi bych to tak viděl, sophomore, insert, s větším poměrem vkládání. Jo. Bohužel obránci jsou. Chudáci obránci, no to jako to je... Takže to byl Martinovi Schořovi první. Sem. A postupuje Petr Severin. No a o třetím postupujícím se rozhodne Zbyněk Filipy, balíček číslo 9 a Matěj s balíčkem číslo 17. Já otvírám sobě, to bude nějaká French, aby tam měla být vlastně taky jedna francouzská. Aha. Ty mají kde teďka ty svoje nápisy French někde tady dole? Takovou světle šedou, abych to praštil. Tak jedeme na to. Tristan Jarry, Vítek Vaněček, pěkná fotka. Andreas Jonsson, Quinn Hughes a tady je kanvaska. Tanner Jeannot. No, tak to asi stačit nebude. Jusse Saros, Zach Werensky a Andrew Mangiapane. Ty byly tady, takže Kuraše, Shea, Stuart Skinner, Matt Boldy. Tak to nebude stačit tento nerdžinat. To ne. Takže Makar i potom Formata a Kairu. V tuhle chvíli bys klidně i prohrál, víc? No, já myslím, že ten Jonas je výrazně lepší a já si nechávám ten balíček. No, tak teď to dostává grády. Jsem to řekl, že chybí nám lepší jméno. No, a je tady. Tak a Martin Schorš dvojka, Petr Severin a Matěj. Balíčky 3, 21 a 12. 21 a 12. Tak, vezmeme to pěkně. Zleva balíček číslo 3 pro Martina. Z těchto třech balíčků, když to takhle vyjde, tak se dva lepší postupují do finále a ten jeden vypadává. Dylan Strom, Matthias Ekholm, Jeff Carter, Johnny Goodrow a tady máme franchise Craig Smith. Hmm. Tohle bude těžký s tím postoupit asi, no, uvidíme.
Brad Hayden, Len Fogel a Andrej Svešníkov. Když francouzská vanza je jedna na box, je ne? Je jedna na box, ale ta takže... její hodnota je taková dost nízká, no? Jak se to vezme. Záleží na jménu, že jo? No, Craig Smith, není to špatný jméno, ale je to... Tyler Myers, Ryan Hartman, Matheson, Frederick Anderson a tady máme Canvasku, Pierre Dubois, Troy Terry, Adam Pelech a Sean Couturier, no? Že by to vyhrál, lehta. Tak, rozdalíme pro Matěje. A opět jedna hezká fotka, Antoli Stolars, nebo Stolař. Tanner Janot, ten už tady byl před chvilkou. Arvidsson, Samuel Girard a další kanvaská, William Nylander. Jeff Skinner. Jonathan Taves a Alex Lafreniere. No, tak teď Baborať. No. Teď Baborať. Schválně to přeruším takhle těsně před finále, abyste mohli dokoukat celou bitvu. Jděte na kanál sc.tip.cz a najdete odkaz i přímo i pod tímto videem, kde můžete celou bitvu dokoukat. Tento koncept mi přijde velice zajímavý, hlavně s tím, že vám něco zůstane a opravdu z vlastní zkušenosti mohu říci, že to je veliká zábava. S Danem jsem potom ještě natáčel vlastně jeho free break pro typující z amerického fotbalu. Ten si dáme zítra a samozřejmě opět celé video najdete u Danyho. My budeme pokračovat v té mikulářské nadílce, kdy každý den se snažím zveřejnit jedno video. Právě včera tím, že jsem natáčel dvě videa s Danem, už jsem na konci dne odpadl a dokonce jsem usnul při semifinálovém zápasu mistrovství světa ve fotbale mezi Francií a Marokem. Nicméně dnes vám to vynahradím a dáme si dvě videa a kromě sestřihu z této bitvy si dáme jeden showtel, zítra si potom dáme americký fotbal a jak se mi dařilo v breaku NFL USCT. A nezapomenu samozřejmě na soutěž, kdy tu máme box Clearcut pro jednoho z vás, pro jednoho odběratele našeho YouTube kanálu, takže nezapomeňte dát odběr a pak stačí odpovídat na jednoduché dotazy u každého videa, když za každé video získáváte jeden hlas na měsíc, na konci měsíce potom vybereme vítěze. A dnešní dotaz se vám objeví teďka na obrazovce. Takže nezapomeňte do komentáře napsat vaši odpověď, nezapomeňte být odběratelem, dejte like a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně, ahoj.